Filipojakubská noc před 1. májem patřila od nepaměti k těm dnům, kterým lidé připisovali silnou kouzelnou moc. Zlé a nečisté síly v tento den ožívaly a lidé věřili, že touto nocí poletuje vzduchem spousta čarodejnic, slétajících se na sabat, a také, že se otevírají jeskyně a podzemní sluje, ve kterých jsou ukryty poklady. Na ochranu před čarodejnými duchy za soumraku zapalovali ohně, kterým přisuzovali nadpřirozenou moc. Z toho později vznikla podoba lidového zvyku tak, jak jej známe dnes. Silnou tradici má i v moravském Žižkově. Dneska tady máme pálení čarodějnic, nebo takzvaná Filipojakubská noc, ale my tomu říkáme pálení čarodějnic. A je to akce hlavně pro děti. My se vždycky sejdeme, hlavně mamky, od dětí ze Žižkovánku a rozhodneme, co a jak bude, a potom tady 2-3 hodinky dopředu nám to vezne, než nachystáme stanoviště a nařežeme špekáčky a připravíme občerstvení. O zábavu v předvečer 1. máje se postarali rodiče dětí ze souboru Žižkovánek, kteří se ujali přípravy pálení čarodějnic již po 6. Asi 4. rok se zúčastním, ale letos i počasí nám vyšlo hojná účast, takže jsem velmi spokojená, že stálo to za to přípravy a děti nadšené, takže nemá to chybu dnešní den. Program začíná přeletem nad dědinou, to znamená na kolách, protože jak někteří prohlásili, tak lítání nad Žižkovem je zakázaný, takže jsme objeli dědinu na kolách. Teďka probíhají soutěže pro děti, máme 15 různých stanovišť a potom bude nejoblíbenější hra, to je přetahovaná lanem, čarodějnice proti dětem nebo kluci proti holkám a tak. Pak uvaříme kouzelný lektvar, takzvaně uvaříme jako bez ohně, protože to by nám ten kotlík na to nevyšel, na tu vatru. A potom rozdání lektvaru se zapálí čarodějnice, vatra vlastně, a opékají se špekáčky a pak už je volná zábava. Dokdy kdo vydrží, tak je tady. Jak začne tma, tak děcka hrají na schovku a to je možná lepší než tady ty soutěže odpolední. Kouzelný podvečer je každoročně věnován zábavě hlavně těch nejmenších účastníků. Poté, kdy byl program zahájen přiletem čarodějnic na kole nad Moravským Žižkovem, se vesele pustili do připravených soutěží. Mezi nimi nechyběl hod s balónem, trefování mincí do skleničky ve vodě, kreslení, tvorba náramků nebo velmi oblíbená chůze na chůdách. No, moc se mi tady líbí a budeme ještě toto a ještě budu pokračovat naše zase ty díly. Jaké tady jsou ty soutěže? Mně se líbilo, jak jsem hrála s těma hokejkama. Mně se tady líbí dobře a to, jak tady uhasili, jak tady pustili ten oheň, no tak to bylo dobrý. Parádní čarodejný rej, na kterém jste mohli potkat nejen malé nebo velké čarodejnice, ale také kouzelníky z Bradavic, zorganizoval dětský folklorní soubor Žižkovánek. Ten má v Moravském Žižkově na svědomí také Fašank, akci k ukončení školního roku spojenou se s paním Počirákem, a společně s mužáky také pořádá kateřínskou zábavu. Tato akce není jenom prostě pro Žižkovánek, ale je to pro celou obec a dokonce i děti z okolí. Takže tady se skutečně setkávají děti z celého okolí a tyto děti vidí, že ten Žižkovánek prostě žije a umí, barco, tak se k nám přidávají i další děti. Že je to taková vlastně propagační akce pro ten Žižkovánek. My děláme, hlavně se zaměřujeme na ty folklorní akce, a to jsou právě ty dětské plesy, kde učíme děti tančit. Jo. Pak jsou to ty soutěže ve zpěvu, kde děti se učí zpívat, a to je donutí, že jdou na soutěž a oni prostě na sobě pracují. No a pak jsou to ty soutěže souborů, kde chceme prostě, aby ten náš Žižkovánek prostě vynikl. Potom jsou ty další tradiční věci, jak je ten fašák například, jo, že děláme. Tak je chystáme, že budeme dělat třeba, poněvadž naše organizační vedoucí je farmářka Mirka Kvitová, takže bychom chtěli udělat třeba něco kolem těch dožínek a podobně, jo. Děláme Vánoce, že ty tradiční věci, děláme kateřínské záležitosti. Prostě chceme v rámci toho hospodářského roku, který na Podluží vždycky byl, na tyto tradiční záležitosti vzpomenout. Jakmile malé čarodějky a kouzelníci splnili odpolední soutěže, byli sladce odměněni a mohli se vrhnout na oblíbené přetahování lanem.
sice je super, vyšlo počasí, což je důležitý, protože minule nám třeba pršelo a bylo tady méně lidí a je úžasný to, že je tady hodně dětí a užívají si to. Před samotným upálením zlé čarodějnice se malí čarodějové posílili kouzelným lektvarem, který společnými silami umíchali v kotlíku. Aby správně fungoval, nesmělo chybět kouzelné zaříkávadlo. Kdo nebojí se kouzel a čar, toto je od čarodějnic dál. Nejvíc mi chutnal ten lektvar. Mně se tady líbilo to, ta mařena a to, a jak jsme dělali ty úkoly a ještě to, jak opékáme teď pekačky a jak jsme dělali ty úkoly a jak jsme tady malovali, tak to se mi všechno líbilo. Velcí i malí kouzelníci, povzbuzení z magického lektvaru, zapálili vatru s čarodejnicí, aby je zase na další rok ochránila před zlými duchy. Pomalu začal padat soumrak a to je přeci o Filipo Jakubské noci teprve ta správná doba, kdy začíná pořádná zábava.